Co se vám vybaví, když přemýšlíte nad tím tématem pozor na slunce? Ten obrázek možná znázorňuje sluneční vítr, nebo možná nějakou představu, kterou měl ten autor, když si ho se snažil představit. Souhlasíte s tím, že pobyt na slunci je nebezpečný? Nebo může být nebezpečný? A souhlasíte, že pobyt na slunci je i prospěšný? K čemu se kloníte víc? To záleží, jestli se někdo rád opéká, že, na tom slunci. Netvrdím, že vám budu říkat dneska něco převratného, něco nového, ale myslím si, že opakování ještě nikoho nezabilo, naopak se považuje za matku moudrosti. Chtěl bych říct, že ta nebezpečnost pobytu na slunci, když se na to podíváme z toho fyzikálního nebo přírodovědeckého hlediska, tak je dána zářením. Ten symbol je vám známý, že je to mezinárodně přijímaný symbol, který znázorňuje škodlivé záření. A Hiroshima 1945 nebo Černobyl 1986, případně Fukushima 2001, tak to jsou všechno letopočty, které k tomu slovu záření přidávají jednoznačný význam, jednoznačný vykřičník. Takže souhlasíme-li s tím, že pobyt na slunci je nebezpečný, tak možná by se mohla objevit otázka, co má společného opalování na slunci zrovna s radioaktivitou, s radioaktivním zářením. Asi bych to měl uvést na pravou míru a trochu uklidnit ty z vás, kteří tak milují to opékání na slunci, to grilování, protože ze všeho toho záření, které na všechny strany chrlí slunce, ta nejbližší ze všech hvězd vesmíru, na nás naštěstí díky tomu ochrannému filtru atmosféry dopadá jenom minimum. Za to ta nejdůležitější složka, které říkáme světlo, ta projde tou atmosférou téměř bez překážky. Přesto i to světlo z celého spektra toho slunečního větru nebo toho kosmického záření, jak mu říkáme, i má také nebezpečnou složku, a právě tu ultrafialovou. Znáte, že pojem zhoubný melanom kůže, ale my jsme se shodli na tom, že na druhou stranu je i ten pobyt na slunci prospěšný, ale zajímavé, že i ta prospěšnost je dána stejným zářením, kterým je to slunce nebezpečné. Ta ultrafialová složka toho slunečního svitu tak má kouzelný účinek. Když to řekneme opravdu velmi, velmi jednoduše, tak právě ty ultrafialové paprsky v pokožce spolu vytvářejí vitamin D. A vám, kteří rádi vidíte pod pokličku a které zajímá, jak se co vaří, doporučím, abyste si našli třeba na Wikipedii heslo vitamin D a tam se dočtete, jak celý ten úžasný zázrak výroby vitamínu D v těle funguje. Asi je zbytečné vás i přesvědčovat o jiném blahodárném účinku slunečního záření, a to je zvýšení imunity, obrany schopnosti, nebo o vlivu na zdraví kostí. Je to spojeno právě s tím vitaminem D, s tím hormonem, který nám umožňuje, nebo tělu umožňuje správně nakládat s vápníkem a s fosforem. No a o zlepšené náladě
když se konečně po těch zimních plískanicích ukáže nějaký slunný den, tak to asi vám nemusím říkat, to známe všichni. Vy ale víte, že mám na mysli něco jiného. Už jste si zvykli, že já vždycky začínám nějakým okénkem do fyziky nebo přírodovědy. A pojďme si tedy přečíst ten text, o kterým chci s váma uvažovat, který vám chci nabídnout. Z 2. Mojžíšovi, z 34. kapitoly, je to 29. verš a verše následující. Cestou z hory Sinaj nesl Mojžíš v rukou dvě desky svědectví. Mojžíš ale nevěděl, že mu od rozhovoru s Hospodinem září tvář. Když pak Áron a všichni Izraelité Mojžíše spatřili, hle, tvář mu zářila tak, že se k němu báli přiblížit. Mojžíš je však zavolal a tak se k němu Áron i všichni předáci obce vrátili a Mojžíš s nimi mluvil. Když ní Mojžíš domluvil, přikryl si obličej rouškou. Kdykoliv ale vstupoval před Hospodina, aby s ním mluvil, Mojžíš tu roušku odkládal, dokud odtud nevyšel. Pak vycházel a říkal synům Izraele, co mu bylo přikázáno. Tehdy synové Izraele vídali Mojžíšovu zářící tvář. Je to zvláštní příběh. I my občas řekneme, že se někdo rozzářil. Známe obrat jako zářivý úsměv. A nebo známe rozzářenou dětskou tvář. Ale myslíme to přeneseně. V případě Mojžíše šlo prokazatelně o něco jiného. Mojžíšovi po setkání s Hospodinem skutečně zářila tvář zvláštním světlem, které bylo pro ty okolo stojící, pro ty diváky až nepříjemné, takže Mojžíši nezbylo nic, než zakrýt si obličej rouškou. Možná si vzpomenete, myslím, je to hned v té 20. kapitole 2. Mojžíšovi, že Izraelci neměli sebe menší chuť se s Hospodinem potkat. A tak Mojžíšovi řekli, my si rádi poslechneme, co nám po tobě Hospodin vzkáže, ale ať mluví s tebou, ne s námi. A tak Mojžíš fungoval jako prostředník. Je ironií, že tomu setkání s Hospodinovou slávou, i když zprostředkovaně, nakonec stejně Izraelci neutekli. Dnešní úvahu jsem nazval Pozor na slunce. Vy víte, že ve všech starověkých civilizacích bylo slunce vždy nejvyšším božstvem. A nevím, jestli si uvědomujeme, že v tom se naše civilizace od těch dávných nějak moc neliší. S výjimkou atomových elektráren vlastně všechna energie, kterou jako lidstvo přeměňujeme a nakonec si spotřebováváme, pochází ze slunce. Od uhlí, ropy, zemního plynu, přes mlýnská kola a vodní elektrárny, přes větrné mlýny a nepopulární ty třílisté větrné generátory, až po moderní fotovoltaické panely. To všechno existuje díky slunci a tomu, že naše země kolem slunce krouží. A minulý týden proběhla zpráva ve sdělovacích prostředcích, možná jste ji taky zaregistrovali, že Německo v horizontu zhruba 20 let chce úplně přejít na takzvané obnovitelné zdroje. Jinak řečeno, že pak už poběží výhradně na sluneční pohon. Díky slunci žijeme, protože máme co jíst. Díky slunci máme čím svítit a čím pohánět všechno, co jsme vyrobili. Díky slunci vidíme, protože je světlo, a tak bych mohl pokračovat. Není divu, že Bůh se v Bibli představuje tak často jako slunce, často se k němu přirovnává. A když jsem
tady to dnešní zamyšlení nazval pozor na slunce, tak jsem měl na mysli Hospodina, o tom vás nemusím přesvědčovat, a nikoli těch 150 milionů kilometrů vzdálenou hvězdu. Zní to skoro jako varování, že? Pozor na slunce. Copak před Bohem je potřeba se mít na pozoru? Dovolte, abych vám vysvětlil, co tím myslím na textu, ve kterém apoštol Pavel reaguje na tu událost nebo na ten příběh, starodávný příběh Mojžíšova zářícího obličeje. Najdeme ho v 2. Korinským 3.18. Na odhalené tváři nás všech se zrcadlí slavná zář Páně, a tak jsme proměňováni k jeho obrazu ve stále větší slávě. To vše mocí Ducha Páně. Rozumíte, co jsem měl na mysli? Pozor na Boha, pokud chceme zůstat sami sebou. Je to docela složité a docela komplikované tvrzení, že? Mojžíš se po setkání s Hospodinem musel zahalovat. Nikdo nemůže zůstat stejný. Jakmile se člověk setká s Bohem, jakmile mu nastaví tvář, tak nikdy nezůstane, jaký byl předtím. A když Pavel mluví v tomto textu o té slavné záři Páně, tak myslí právě na Krista. Takže ten, kdo se dívá na Krista, tak nejenom, že zrcadlí, jak to tady je napsáno, zrcadlí tu jeho tvář, ale jak pokračuje ta druhá část toho verše, tak je i proměňován. A tak třeba, že jsem to formuloval jako výstrahu, jako varování, tak je to ve skutečnosti spíš výzva nebo příslib. Je to spíš příležitost. A proto je to dobrá zpráva. Když se řekne, dávej pozor na pitný režim, tak to není varování před pitným režimem. To je výzva k tomu, aby si člověk hlídal ten příjem tekutin. Stejně tak, když se řekne pozor na slunce, tak to nemusí znamenat jenom varování před sluncem, ale i výzva k tomu, aby člověk využíval ty pozitivní komponenty, ty pozitivní složky z toho slunce. A tak bych vám chtěl nakonec pustit jeden příběh. Slyšíte dobře, pustit, ne vyprávět. Je to nadsázka. Humorná, taková pohádková. Ale myslím si, že kromě jiného tato ukázka, tento možná fejeton filmový, ilustruje ten princip nakažlivosti, který Pán Bůh zakomponoval do projektu, kterým nás zachraňuje. Tedy pokud chceme, že? Validated. You are awesome. Excuse me? You have an amazing face. You've got powerful features, man. Anyone ever tell you that? No. And listen, you look a little down, and it may seem like sometimes people don't understand you. But someday, man, someday, people are gonna see you for what you really are. You really think so? Absolutely. You are great. Need a validation, please? You are great, ma'am.
You have amazing cheekbones. Really? Sir! Yes? We have a situation. Where? Oh my gosh. Ah, 6 months old. What the hell's going on? You've been through it. You know. You've had so much life experience that other people don't appreciate, but you know. Bless you, dear. They're not patronizing the shops. They're just coming to see him. Oh, sir. You're in great shape. You work out? Not for long. I do, actually. A bit. Yeah. Thanks. Young man. We are running a business here, not a social club. That is a fantastic suit. It really flatters you. You think so? You guys work so hard. You are the backbone that keeps this place running. But I always felt like no one really appreciated us. Yeah, I mean, our jobs are so stressful, and it seems like most of the times people just don't see it. No, what you do is so important. You know, I bet the boss would love to meet you. You are great. Whoa! You provide hundreds of jobs, sustaining hundreds of families. That's huge. That's so good to hear. Most times I feel like people don't recognize that. I'm just the big bad man on the hill. Not at all. You give. Oh, my Lord. You know, I know some people who would probably like to meet you. Take me home! Mr. President. No matter what people say about you, you have still got a great golf swing. God bless you. You do. You have a fantastic mustache. I bet Burt Reynolds and Tom Selleck look at you and get envious. I'm not kidding. Thank you. You're welcome. Changing the world with free parking and free compliments. New leaf. A very big new leaf. Your license is expired, sir. That is why you're great at what you do. You are so thorough. Really? You think so? Hugh, what is your secret? I just love to see people smile. It seems there is no one Hugh Newman cannot make smile. Next! Welcome to the Department of Motor Vehicles. Now serving B331 at window number 19. No one smiles in their driver's license photo, sir. It's not allowed. Next! Next! You are amazing. You are so efficient. Next! Victoria? Oh, that's a beautiful name. Next! You take such good care of your equipment. Oh, they're lucky to have you. We're closed, sir. Victoria. I just want to see you smile. Good night, sir. Where do I go for... We don't validate, sir. Your eyes. Sorta. Oh, you have the most beautiful eyes I've ever seen. Next. You eat healthy, too. See, you take good care of yourself. That's awesome. See, you're even a great pet owner. You're giving her a full hour's walk. Most people wouldn't take the time, but you care! Oh, boy, do you care. Have you ever smiled? Yes. When? When I was a little girl. Oh, I bet you had a beautiful smile. What happened to it?
Next. Look like anyone you know? Next. There's color and black and white. Next. I just wanted to see you smile. I'm sorry. Next! I'm here to get validated, please. You're okay, I guess. Okay. Did you say okay? Yeah, you're fine. Do you have anything else to say? What's the point? Excuse me. Could you take our picture? Thanks, I really appreciate it. It's our first time here. Smile. It's not a real smile. You guys love each other? You're on vacation, traveling the world. Wish I could travel the world with the woman I love. Wish I could have someone take our picture. I'd really smile. You guys have every reason to smile. You're gorgeous. You're in the prime of your lives. And you guys are great. Hold it right there. Now that is a smile. Hey, one more, right here. Oh, that's excellent. One more. Beautiful. Here, look at each other. Oh, fantastic couple. What do you love most about your wife? She accepts me. Despite knowing. Where did you meet? On jury duty. Oh, I served your country and met the love of your lives. You guys are awesome. Beautiful. Nice meeting you. Thank you so much. Okay, bye. Excuse me. Get the most sincere smiles out of people I've ever seen. You want to make some extra money shooting stuff like this? Pardon me, folks. Sorry to interrupt. You're a beautiful couple. Oh, you models? No. Would you like to be? You have two of the most beautiful eyes I've ever seen. Excuse me? Your eyes, they're gorgeous. You're gorgeous. And your dress matches your eyes. Perfect. May I? Okay. What do you love most in all the world? My daughter. She has the most wonderful smile. Hello, I have 310 cleaning. Hugh Newman. Hello, Hugh. Can you just put your driver's license on there when you're done? Sure. Thank you. Hey, ma'am. How did you... You're smiling. But she... Did you... Where's Victoria? You know, work here, she was fired. Ah! Fired? Why? You were smiling.
Look at this. She did these. Look at that. They're all smiling. Look at that. Those pictures suck. They're not supposed to smile. Where is she? So much fun on this trip. The stories you're going to tell people when you get back will be amazing. I can't wait. I've always wanted to see Paris. As a little girl, my mother got very sick, and she stayed that way. And over the years, she just got so sad that she forgot how to smile. And seeing her like that, I couldn't smile either. And I didn't for years. But then one day, a young man came up to her and told her how beautiful she was. So beautiful that he wanted to take her picture. He made her smile. And suddenly, after all those years, she got better. I looked everywhere for you, but I couldn't find you anywhere. I went to every garage in town, I paid every fee they had, but I couldn't find you. You paid for parking? For me? Yes. Because you are great. You are amazing. No one has ever said that about me before.